Ty brdio, tak to na wsi, bo ty jesteś tutaj na chodzie. Dobry, Jak klesam. Co dělaš ty, Urdo? Proč jelo ono klesá rychlej cekli? Tak to bylo žrádlo. Už skoro neslyším. Jsi polkní, jo. No to já nechci právě. To už mě bolej. Tak ty komprimuj, ne? Už ty komprimoval makra. Ten nářezový akce ještě jednou. Myslíš, že dávají závody? To mu bude dole dřív, než on ten druhý nahoře. Na co je tam ta madraca, ty vole? Ty už jsem musel fakt, ty to už štípalo, ty já v těch už. Nějakým hororovým filmem třeba. Nebo Kolumbem. On tam nemá nárazníky v tom šturcu, ty jo. Ne, je dobrý stroj, má to. Jenom květě na tohle prý máme skočit už. Dobrý, ještě můžeš. Ještě můžeš. Myslíš, že to má nějak napený, jako je žáv. Dobře, to je žáv. Ten filtr. Thank you.
Ciepla i dużo? Ale jest prawie. Ale proszę, miałam okna. Jo. 5 minut tam jsme byli nahoře. No mě to dá rozhoupne přes to.